Spasitel. Spasitel na kříži. Tisíce těchto křížů je postaveno na znamení, že Kristus za lidstvo trpěl a zemřel. Ze všech stran volají k věřícím. Pamatujte na to. Na odlehlých polích, v rušných ulicích velkoměst, v tiché světničce, v kostelech, u hrobů i při svatebních slavnostech, všude slouží k útěše, k posile a k napomenutí. Pamatujte na to. Kvůli vašim hříchům se stalo, že Syn Boží, který vám přinesl na zem spásu, na kříži trpěl a zemřel. Věřící přistupuje ke kříži rozechvěn s hlubokou úctou a vděčností. Opouští pak toto místo s radostným pocitem a vědomím, že obětí smrti na kříži byl také on sproštěn svých hříchů. Avšak ty, kdo vážně hledáš, jdi. Předstup před znamení svaté vážnosti a snaž se porozumět svému spasiteli. Odvrhni plášť změkčilé pohodlnosti, který tak příjemně hřeje a vzbuzuje v tobě blažený pocit bezstarostného bezpečí. Pocit, který tě nechá dřímat až do poslední pozemské hodiny, kdy pak budeš nenadále vytržen ze svého polspánku a zbaven pozemské vázanosti. Budeš náhle stát tváří v tvář neskalené pravdě. Potom se rychle rozplyne tvůj sen, na nějž se zupnul a v němž se sponořil do nečinnosti. Proto procitni. Tvůj pozemský čas je drahocený. Spasitel přišel kvůli vašim hříchům. To je nedotknutelné a dopísmene správné. I to, že zemřel pro viny lidstva. Ale tím z tebe nejsou sňaty tvé hříchy. Spasitelským dílem bylo podstoupit boj s temnem, aby přinesl lidstvu světlo a otevřel mu cestu k odpuštění všech hříchů. Podle nezměnitelných zákonů stvořitele musí touto cestou putovat každý sám. Ani Kristus nepřišel, aby zákony zrušil, ale aby je naplnil. Poznej tedy správně toho, jenž má být tvým nejlepším přítelem. Nedávej pravdivým slovům milný smysl. Jestliže se zcela správně praví, toto všechno se stalo kvůli hříchům lidstva. Je tím řečeno, že příchod Ježíšův byl nutný jen proto, že z temna, jež si lidstvo vytvořilo, už se nemohlo samo dostat ven, aby prostit se z jeho sevření. Kristus musel tuto cestu lidstvu ukázat. Kdyby se lidé nebyli tak hluboce zapletli do svých hříchů, to znamená, kdyby tedy šli správnou cestou, pak by nebyl býval příchod Ježíšův nutný byl by mu býval uspořen boj i utrpení. Proto je správně řečeno, že musel přijít jen kvůli hříchům lidí, jestliže nemělo lidstvo na nesprávné cestě sklouznout do propastné hlubiny, do temnot. To však neznamená, že tím má být každému jednotlivci rázem smazána i jeho osobní vina, jakmile jen skutečně uvěří v Ježíšova slova a podle nich žije. Jestliže však podle Ježíšových slov žije, budou mu jeho hříchy odpuštěny. Ovšem postupně a teprve tehdy, až působením dobrého chtění dojde pozvolna ve zpětných účincích k jejich odčinění. Nejinak. Za to těm, kdo podle Ježíšových slov nežijí, nemůže být odpuštěno vůbec. To však neznamená, že odpuštění hříchů mohou dosáhnout jen příslušníci křesťanských církví. Ježíš hlásal pravdu. Jeho slova musí proto také obsahovat všechno, co je pravdivé v jiných náboženstvích. Nechtěl založit církev, nýbrž ukázat lidstvu pravou cestu, která může stejně tak vést i pravdami jiných náboženství. Proto je také v jeho slovech tolik souhlasného s tehdy již existujícími náboženskými směry. Ježíš to z nich nepřevzal. Poněvadž však přinášel pravdu, bylo v ní obsaženo i všechno, co pravdivého bylo již obsaženo v jiných vyznáních. I ten, kdo nezná Ježíšova slova, ale poctivě usiluje opravdu a ušlechtilost, žije často již zcela ve smyslu těchto slov a dojde proto s jistotou také k čisté víře a k odpuštění hříchů. Střes se proto jednostraného názoru. To je znehodnocování díla spásy. Kdo poctivě usiluje opravdu, o čistotu, tomu nechybí ani láska. Ten bude duchovně veden odstupně ke stupni vzhůru, i když mnohdy za těžkých pochybností a bojů. Ať už patří ke kterémukoliv náboženství, setká se již zde nebo teprve v jemnohmotném světě s duchem Kristovým. Ten ho pak nakonec povede dál až k poznání Boha Otce a tak se naplní slova, Nikdo nepřichází k Otci jedině skrze mne. Ale ono nakonec nezačíná s posledními pozemskými hodinami nýbrž na určitém stupni vývoje duchovního člověka. Pro něhož je přechod z hrubohmotného do jemnohmotného světa jen proměnou. Nyní k ději velkého díla spásy samého. Lidstvo bloudilo v duchovní temnotě. Vytvářelo si ji samo, protože se víc a více podřizovalo rozumu, který si předtím namáhavě vypěstovalo. Sami lidé si tak vytrvale zužovali hranice chápavosti, až nakonec byli, stejně jako mozek, naprosto vázáni na prostor a čas a cestu k nekonečnosti a věčnosti už nemohli pochopit. Tak se zcela připoutali k zemi, omezení prostorem a časem. Jakékoliv spojení se světlem, s čistotou a s duchovní úrovní bylo přerušeno. Chtění lidí pak mohlo směřovat již jen k pozemskému. Až na několik málo těch, kteří jakožto proroci neměli dost síly, aby prorazili a uvolnili cestu ke světlu. Tak se otevřely všechny brány zlu. Vzedmulo se temno a zaplavilo zemi neštěstím. To mohlo přivodit jen jediný konec. Duchovní smrt. To nejstrašnější, co může člověka potkat. Ale vinu na vší této bídě měli lidé sami. Oni ji způsobili, protože si dobrovolně zvolili tento směr. Chtěli a pěstovali jej, v bezmezné zaslepenosti na něj byli dokonce ještě pišní jako na vymoženost, aniž si ve své pracně vynucené omezenosti chápání uvědomovali hrůznost následků. Lidstvo si už nedokázalo vytvořit cestu ke světlu. Jeho dobrovolné omezení bylo již příliš velké. Měla-li být vůbec ještě možná záchrana, musela přijít pomoc ze světla. Jinak už se záhubě lidstva v temnotách zabránit nedalo. Temno samo má následkem nečistoty větší hutnost a tedy i tíhu. Tamu mu dovolí proniknout vzhůru jen k určité hranici, pokud mu nepřijde na pomoc přitažlivá síla z druhé strany. Světlu je však vlastní lehkost odpovídající jeho čistotě a tam mu znemožňuje ponořit se dolů až k temnotám. Mezi světlem a temnem je tedy nepřeklenutelná propast, uprostřed níž je člověk a jeho země. Záleží tedy na lidech, na druhu jejich chtění a přání, zda půjdou vstříc světlu nebo temnu, zda otevřou brány a urovnají cesty, aby zemi zaplavilo buď světlo nebo temno. Lidé sami jsou přitom základnou, která silou svého chtění poskytuje světlu nebo temnu pevnou oporu a ono odtud může působit větší či menší silou. Čím více moci, tak světlo nebo temno na zemi nabývá, tím hojněji zahrnuje lidstvo vším, co může dát. Dobrem nebo zlem, blažeností nebo utrpením, štěstím nebo neštěstím, rajským mírem nebo pekelnými mukami. Čisté chtění lidí příliš zesláblo než aby v již převládajícím těžkém, všedusícím temnu poskytlo světlu na zemi opěrný bod. Bod, s nímž by se světlo mohlo spojit natolik, aby v neskalené čistotě a proto s nestenčenou silou temno rozrazilo a vysvobodilo lidstvo, jež by pak u nově vytrysklého pramene světla načerpalo sílu a našlo cestu vzhůru ke světlým výšinám. Světlo samo se přitom nemohlo ponořit tak hluboko do špíny, pokud mu k tomu nebyla poskytnuta silná opora. Proto musel přijít prostředník. Jen vyslanec ze světlých výšin mohl svým vtělením na zemi prorazit temnou zeď vytvořenou chtěním lidí a uprostřed zla sformovat pro božské světlo hrubohmotný základ, stojící pevně uprostřed těžkých temnot. Z tohoto zakotvení mohly pak čisté paprsky světla tříštit a rozptilovat temné spousty, aby lidstvo zcela nezabředlo do temna a neudusilo se v něm. Tak přišel Ježíš kvůli lidstvu a jeho hříchu. Nově vzniklé spojení se světlem nemohlo temno přerušit díky čistotě a síle vyslance světla. A tak byla lidem proražena nová cesta k duchovním výšinám. Z Ježíše, této pozemské základny světla, vycházely tedy paprsky světla a vnikaly do temnot prostřednictvím živého slova přinášejícího pravdu. Ježíš mohl předávat tuto pravdu neskresleně, protože on sám byl slovo a pravda. Lidé byli ze své dřímoty vyburcování zázraky. Šli za nimi a setkali se se Slovem. Když však naslouchali pravdě přinášené Ježíšem a přemýšleli o ní, probouzelo se z nenáhla ve statisících přání tuto pravdu následovat a více se o ní dozvědět. A tak zvolna spěli světlu vstříc. Tímto přáním povolilo sevření temna. Jeden paprsek světla za druhým vítězně pronikal k lidem, jakmile o Ježíšových slovech přemýšleli a shledávali je pravdivými. Kolem nich bylo jasněji a jasněji. Temno už v nich nenacházelo pevnou oporu a nakonec od nich zcela odpadlo, ztrácejíc tak čím dál více půdu. Tak působilo slovo pravdy v temnu jako klíčící zrno hořčičné a jako kvas v těstu. A to bylo spasitelské dílo Syna Božího, Ježíše, nositele světla a pravdy. Temno domnívající se, že již vládne nad celým lidstvem, se proti tomu divokým bojem vzepřelo, aby dílo spásy znemožnilo. Až k Ježíši samému nemohlo, sklouzlo po jeho čistém cítění. Tu bylo samozřejmé, že použilo k boji svých ochotných nástrojů. Těmito nástroji byli lidé, kteří se zcela správně nazývali lidmi rozumu, tedy ti, kteří se rozumu podrobili a byli stejně jako rozum vázáni na prostor a čas. Proto již nemohli chápat vyšší duchovní pojmy, daleko přesahující prostor a čas. A proto také nebyli schopni následovat učení pravdy. Ti všichni stáli podle svého vlastního přesvědčení na velmi reálné půdě, jako stojí mnozí lidé ještě dnes. Reálná půda však ve skutečnosti znamená půdu silně omezenou. A tito lidé patřili většinou k vládnoucí vrstvě, měli tedy v rukou světskou i náboženskou moc. Tak temno v zuřivém odporu vybičovalo tyto lidi až k hrubým přehmatům vůči Ježíšovi. Temno doufalo, že tak dokáže zničit spasitelské dílo. že mohlo vůbec mít na zemi takový vliv. Bylo jenom vinou lidstva, které si pochybeným stanoviskem dobrovolně zúžilo svou schopnost chápání a tím poskytlo temnu převahu. A pro tento hřích lidstva musel Ježíš trpět. Temno hnalo své nástroje dále až do krajnosti. Ježíš propadl smrti na kříži, když trval na svých tvrzeních, že přináší pravdu a světlo. Šlo o konečné rozhodnutí. Útěkem od svého díla, jeho odvoláním se mohl před smrtí na kříži zachránit. Ale to by nakonec znamenalo vítězství temna protože celé Ježíšovo působení by pak zvolna upadlo v zapomnění a nadevším by se vítězně uzavřelo temno. Ježíš by nebyl splnil své poslání. Dílo spásy by zůstalo nedokončené. Vnitřní boj v Gecemane byl krutý, ale krátký. Ježíš se nebál tělesné smrti, ale klidně šel na pozemskou smrt za pravdu, kterou přinášel svou krví na kříži spečetil to, co hlásal a žil. Tímto činem zcela přemohl temno, jež tak ztratilo svou poslední naději. Ježíš zvítězil. Z lásky k lidstvu jemuž se tak uvolnila cesta ke svobodě ve světle, protože Ježíšova smrt utvrdila lidi v přesvědčení opravdě jeho slov kdyby se byl útěkem vyhnul smrti a vzdal se svého díla, bylo by to lidi uvedlo v pochybnosti. Ježíš tedy zemřel pro hříchy lidstva. Kdyby nebylo hříchu lidstva, odvrácení se od Boha v důsledku omezené chápavosti rozumu, mohl si Ježíš uspořit svůj příchod, svou cestu utrpení i smrt na kříži. Je proto zcela správné, když se praví, pro naše hřích Ježíš přišel, trpěl a zemřel na kříži. To ale neznamená, že bys nemusel sám své vlastní hříchy odčinit. Nyní to však dokážeš snáze, neboť ti Ježíš ukázal cestu svými slovy přinášejícími pravdu. Nemůže tedy ani Ježíšova smrt na kříži tvé vlastní hříchy jednoduše smít. Kdyby se mělo něco takového stát, museli by se napřed zhroutit všechny zákony světa. To se však nestane. Ježíš sám se často odvolával na všechno, co je psáno, tedy na staré. Nové evangelium lásky nemá také v úmyslu staré evangelium spravedlnosti zrušit nebo zavrhnout, nýbrž doplnit. Chce s ním tvořit jednotu. Nezapomínej proto na spravedlnost vznešeného stvořitele všech věcí, která se nedá ani ovlásek posunout, která je neměná od počátku světa až do jeho skonání. Nebyla by mohla vůbec připustit, aby někdo vzal na sebe vinu druhého s tím, že ji odpiká. Přijít, trpět, zemřít, být bojovníkem za pravdu, to všechno mohl Ježíš činit kvůli vině druhých, tedy pro tuto vinu, ale on sám jí zůstal nedotčen, prost této viny, a proto ji ani nemohl osobně vzít na sebe. Jeho spasitelské dílo není snad proto menší, nýbrž je obětí, nad níž větší být nemůže. Ježíš přišel ze světlých výšin do Bahna pro tebe, bojoval o tebe trpěl a zemřel pro tebe, aby ti světlem ozářil pravou cestu vzhůru, aby se nestratil v temnu a nezahynul. Takto stojí tvůj spasitel před tebou. To bylo jeho nesmírné dílo lásky. Boží spravedlnost, vážná a přísná, zůstává i nadále vetkána v zákonech světa, neboť co člověk zasévá, to sklidí praví i Ježíš sám ve svém poselství. Podle božské spravedlnosti nemůže být člověku sleven ani haléř. Na to mysli, když stojíš před křížem, znamením posvátné vážnosti. Děkuji vroucně za to, že ti spasitel svým slovem nově otevřel cestu k odpuštění hříchů a opusť tato místa s vážným předsevzetím že půjdeš ukázanou cestou, abys dosáhl odpuštění. Ale jít touto cestou neznamená snad jen naučit se slovu a věřit v ně, nýbrž je žít. Jen v ně věřit, považovat je za správné a přitom ve všem také podle něj nejednat, by ti pranic neprospělo. Naopak, byl bys na tom hůře než ti, kdo o slově nevědí vůbec nic. Proto se probuď. Tvůj pozemský čas je drahocený.